Dobrý den, prosil bych jeden lístek na Mimoně, prosím. Ano, hned to bude. Tak, tady máte. Poslední řada doprostřed, ano? Děkuji. Poslední řada doprostřed, tak. Už jsem si sedl. Yeah. Už se moc těším. La bota. Taki mato lida. La mani poti la nota. Oubla ma qui régit. Faut pas pousser la mani. Spodia. Film se mi moc líbil. Až vy další, musím tam ještě jít. Paní prodavačko lístku, moc vám děkuji za ten film. Byl moc hezký. Ano, to jsme rádi. Naschledanou, naschledanou.